Honzo, já si myslím, že tam na nás čeká ještě doporučení na knížku a v té knížce můžete najít 164 úkolů, můžete tam najít spoustu tipů od dalších lektorek různých jazyků a ty tipy jsou v těch 8 kategoriích, ve kterých jsme se dneska pohybovali, jsou poměrně konkrétní a zároveň velmi otevřené. A funguje to moc dobře. A kdybyste chtěli, tak využijte tam nahoře je slevový kód Česko Digital 10, máte na ní 10% slevu. Já doufám, že jsem vám představila takovej vhled do domácích úkolů. Já jsem posel domácích úkolů, jsem posel toho, že to může nadchnout studenta, že to nemusí vyčerpat lektora a zároveň, když na to v tu chvíli nemáte, tak se do toho nepouštíte. Když vás to nebaví, tak to nedělejte, ale stejně tak to může mít i ten student a na to je potřeba myslet. Tak, děkuju.